Čau vy raketoplánoví šílenci, kterými mi pomáhají raketoplánově růst na mojem kanále. Dneska se tady představíme další raketoplánovou věc a to je set 10. Set 10 pečnou zbrážku, máme to tady. Dneska vám ukážu všechny ty postavy, které tam jsou, nějak se to představíme, všechny ty traity, které tam jsou, něco málo si k tomu řekneme a nějaký zajímavosti samozřejmě. A nezapomeňte, tady ten set. Je obrovský. Set X. Jako když by to bylo nějaký rychlá zbyseľ nebo něco takového. Prostě deset. Desítka. Obrovský, prostě. Uu. Což znamená, že to je úplně překopaný. Takový menší úvod. Teďka, každý trade, který vy máte, tak trošičku upraví tu hudbu, kterou vy tam máte. Jedete jazz, bráško, máš tam trade jazz, bude ti hrát jazz. Pojedeš, nevím, hard tam není, bohužel, ale budeš tam mít. KDA, bude hrát KDA. Budeš tam mít Killshot, bude tam hrát Killshot. A je to originální koncept, který mě kurva kur kurňa <laughs> Takže jo. Dneska se to představíme. Vovak byl tak hodnej, že připravil materiály na tady to video, takže já tady mám screeny z Moddogova videa, kde de facto se můžeme podívat už na ty nový, na ty nový čempy. Máme tady zase Tekena, Tama, Tariho, Olafa, Víčko. Jasua <laughs> tady máme, OK. Yasua je zpátky. True Damage, Edge Lord, velmi zajímavý. Pak tady máme Jinxku, Chorkyho mám Čorkyho, A pak tady máme Nami. OK. Tady to je první, první dávka tady těch mankost a musím říct, že rád to vidím například zase ve hře Tamkenče. <laughs> A taky Tekena, pamatuju si, jak jsem na něj stavil třikrát Ginsu, nebo co jsem to na něj stavil, když tady, když tady byl ten Drago, drago Drakonik, nebo něco takového ten Kenan. Bylo to, bylo to nádherný, jako, mám tady zase trošičku, zase trošičku připo, připomněný to, co tam vlastně předtím bylo za hrdiny, takže je že tady budou, že tady bude spousta nových hrdinů, updatenou nějaký, nebo updatenou, poměnění nějaký kosty těch čempů, jako de facto asi všechno a koukám, že nezůstane kámen na kameni oproti tomu, co bylo v minulém setu. Máme tady druhou dávku. Eni, Evelyn, Lilea, Xante. OK. Pak tady máme stále Afélia, který, který vypadá, že si dá vlasy na zeleno. Máme tady Pantenola, máme tady Garoše, máme tady Gragase, Katarinu, Kaisu, Barda. Bard bude, bude tentokrát za sebe hře, ok, zase samozřejmě Jess Jazz, True damage, Rapid Fire Sena a Raketa, takže Sena se nám zase vrací po půl setu. Jo. <laughs> máme tady Ferrarinu, ok, KDA, ty brdě, tak to se hodně těším, jako velmi, velmi zajímavý. Kajsa vypadá docela jako, tyjo, docela jako, tyjo, fů. Docela, tyjo, abych, tyjo, fuh. Jako raketa. Pak tady máme Gnára zase, OK. Jack se zpátky, bráško. Zase to tam bude točit, zase to tam bude mastit tím jeho kladivem. Kayla, OK. Tak to ta je o, jed, o, jed, o jeden gold dražší. Edgelord a Pentakill, OK. Tak tady máme nějakou kap... A to je fakt kapela. To je velmi zajímavý. Tady to bude takový hudební midset, by the way. Tady je EDM, Mosher... Může, může být. <laughs> Kámo, mě se to dost líbí. Pak je tady samozřejmě ještě Twitch. Bohužel zatím není v League of Legends hrdina Kik. Možná ho tam jednou dostaneme. Sleduj streamy na Kiku každý večer. Ode mě. Link je v popisku. Máme no, tady další raketu. Je tady, je tady Niko. Jediný champ, který má zatím stejný kost jako v bývalý season, teda v bývalém midsetu. Eko taky, free cost, ok. Amumu, set, ty vole, <laughs> Čepici <laughs> Čepice a tam ty kočičí uši, bože. Samíru tady máme, Luxku, OK, máme tady zase zpátky vysavač. Pak tady bude samozřejmě i Vexka. Boj, těším, se, jak, těším se, jak budu dávat nějaký pořádný item se na Vexku. A máme tady i misku, která je zase Jess, Big Shot, Big Shock, Shock Yourself. Hmm. Máme tady i Joného, samozřejmě máme tady i bratrance, brášku normálně, Jasua, Mordekaiser, Lulu, Urgot a Riven, OK. 8 bit, velmi zajímavé. Pak tady máme odpad, máme tady i za Saviera, máme tady i Popinu. Ty vole, ta vypadá docela deadly, jako docela dobrý emo, jako to se docela obávám. Máme tady i zeď, Caitlyn, o oh můj bože, Caitlyn, tu jsem hrál v lolku, to mám level 33. Kartuše tady máme, Viegra, máme tady i Akali a druhou Akali, OK. Tak k tady tomu budeme mít ještě bez tak nějaký background info, boys. Tak to mě teda docela zajímá, jako. Můžete se na to podívat, double Akali a každá má jináčí, trait, trade, jedna je KDA, druhá je true damage. Ty jo, Ahrena nahodila fešnější fasádu, teďka má zlut, žlutý vlasy. Máme tady Twisted Fate a Raketa, ten už není multicaster, ale je disco. <laughs> Diskotéka. Blitzcrank taky, Disco Sentinel, Ezreal. Ok, kámo, proč vypadá Ezreal jak žena? Jdeme dál. A pak tady máme samozřejmě Sonu Personu, Ilču, Zixe. Ilča by the way, jsem slyšel broken. A to, je neskutečně. Ilča tady má samozřejmě Il Beats, ok, velmi zajímavé. Hyperpop, Desler, Zix. Ok, máme tady Dixe, Oh, na DIC se sem házel ty, ty, útoky, ne? Teda ty itemy, ne na Tekena. Teken byl týpek, který se tam, který tam takhle, který tam takhle putoval a, a stanoval. <laughs> Ten byl tu kost v té season. Nebo v tom setu. Co se zase začal hrát Fortnite, že? Jak tady tomu říkám season. Rapid Fire, OK. Lucian, tady Lucifera. Pak je tady samozřejmě Kain, Kaina Abel, nebo jak se tomu říká týpovíce. Hard Edge Edgelord Wildcard. Woo, OK. Máme tady Sonyu, ještě jednou tady přečtu její skills, její traits, Mixmaster, bráško, takže Sonia, mám tam za jebe nějaký pořádný DNB, pc, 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 pc. raketa, Kiana, máme tady Kianu, rýš se zase, You are breathtaking, True Damage a Crowd Diver, což znamená, že se bude potápět ne nikoli v moře, ale do lidí. Máme tady Gina, který je maestro a Big Shock. Shock yourself. Je to Big Shot, ale bylo by funny, kdyby tady bylo Big Shot a měli by sponsoring od Big Shocku. Nemám rád energiáky, ale tady to by bylo fakt skvělý. To tak jako, když by Czech Republic měla sponsoring, ne, měla něco společného s Nikem, ale my jsme useless. Uh, Pentakill, moš, mošpit samozřejmě, mošer, Jorik, Guardian, takže tady máme zase zpátky Guardiany, ty vole, po pár setech, velmi zajímavé. Jo, takže KDA trade, tady to vypadá, že to je nějaký scaling, což vypadá jako na takový nový sorky, a to tady projedu hodně rychle, omlouvám se boys. Pak tady máme samozřejmě ještě Pentakill, OK. Redukujou damage. A ah, velmi zajímavé. Takže něco tady z damage a můžete. můžete počítat. Ten trade můžete mít i 10x. Tady se zastavím. Abych vám dovysvětlil proč. Protože vy tady můžete se, sebrat čempa, který bude, myslím. 4 nebo 5 cost, který bude na tu staru hnedka. A zároveň budete mít. O oh, můj bože. Já už chápu jejich plán. A vy zároveň budete ho mít na tu staru a jeden trade, který bude mít bude dávat dvakrát. A zároveň se pak, počkejte si, počkej si, počkej si, kamo, oni budou mnohem levnější levely, což znamená, že tady, ta další, že tady ten další set bude prostě úplně raketový pro všechny, pro všechny highlight hráče, ty vole, pro ty lidi, kteří budou chtít co největší raketový gameplay, Protože teďka to bude sakra jednoduchý dostat na Freestar, na, na Freestar legendu. Říkáte, je sakra jednoduchý, to asi ne. Oproti tomu, jak to bylo předtím. Dobře, abych se doplnil. OK, já to ne nemůžu to popisovat všechno, ale všechno vám tady ukážu. Pak je tady ještě True Damage. Jasně, to, asi budu dát True Damage, to je docela jasný. Disco, diskotéka. OK, a tady to jsou support unity. Bože, tady to je extrémně zajímavý. Bože, komat start. Allies next to it gain attack speed when healing every three seconds. Tak tady to se mi extrémně líbí. To je takovej ZKS Herald, nebo... No, tam není žádný item, který by pasení healoval kamarády, ale je to takový ZKS Herald v vozovkách, že fakt jako vezmete hrdinu a dáte ho vedle někoho a tím ho boostnete. Ale ve formě traitu to se mi fakt líbí. To je extrémní nápad. Tak, pak tam máme ještě Hard Steely, jo, nemůžu to tady bohužel všechno číst, máme tady ještě Punkery, to je velmi zajímavý, tam jsou jenom čtyři, dvě vankosty a dva tůkosty, osm byťáci, okay boj, OK. tak pak tady máme Country, when team loses 30% of their health, call death threat, death empowers your team, OK. takže tady budou zase, zase vyvolávači něčeho, <laughs> a rozhodně žlebu. Ale bude to něco jako Void byl, minulý set, velmi jako vzdálená představa toho, jo, ale budou tam něco prostě vyvolávat, jo, abych vám to nějakým způsobem připodobnil. Tak a po zemácích tady, <laughs> to jsou fakt zemáci, protože to jsou, já a, jsem a, a, Pak tam máš Emaře, OK, kámo, tady je ta popina, ty to je docela deadly. Emo champions abilities cost less mana to cast and day gain mana whenever Eli dies. Takže... OK, takže potřebují méně many jejich, jejich přátelé a budou získávat po tom, co emaři jich cípnou, tak získají ostatní manu. Velmi zajímavé, by the way, emař je vex kabráško, OK, jo, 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 tak to si rozhodně zahraju hnedka večer na streamu dneska. Use the ADM sector sample, oh, sample, OK, zajímavý, takže ADMka budou dělat nějaký sektor, nebo něco, kde budou boostly unity asi. Oh, for each non-unique trade active, Your team gains bonus health and deal bonus damage Bože můj to je velmi zajímavé, takže prostě tady čím víc straightů, tím lepší budou, budete s jazzákama Tak to je šílený a můžete tam mít i jazzový emblem Kámo Rozhodně bude, budou straty, že vezmete nějakýho Urfa jakožto legendu, nevím jestli to teda jde Pojďme se na to podívat, mám tady už PBE účet ready Tady ten moment, minister PBE, jasně jasně jasně, já tady to dám pryč Jakýko? Jako? Aha, omlouvám se, tak když na to klikám, tak to nejde pustit. Dobrý, každopádně snad tam budou legendy, pak se na to podívám. Pak tady máme nějaký hyperpopy, jasně. Velmi zajímavé, tady jsou jenom dva čempové. Hmm. Big Shoky, jasně. Bruisery, OK. Stále stejný trade. A co pak tady máme da... Kurva... Jestli chraptíte v mojí přítomnosti, tak, uh, tak se držte, takhle se chraňte alespoň z jedné strany, to je nejlepší, anebo aj ideálně s obou, jinak schytáte hajky, protože já nenávidím lidi, co chraptějí. A když chraptím já, tak mám pocit, že uh, nevadí. Každopádně, teda uh, máme tady, máme tady brav bravlery, crowd diver, ok, to jsou ty potapěči v lidech, dezleři, zajímavé, pak tady máme ještě samozřejmě sentinely, ok boy, edgelordy, No co pak tady ještě máme? Exekutioníry. Oh, OK. Počkej, to jsou Vanquishry, ne? A byli tisky Critical Strike. Jo, to jsou Vanquishry. What the fuck? Spell OK, man. Jo, takže... Oh, ty budou skillet s dalšíma castama, pak máme Guardiany, jest, ty budou mít nějaký větší zvý, zvýšený jako protection, uh, superfans, super improve your headliner, oh, budou mít nějakýho headlinera, což je velmi zajímavé, takže tam uh, budete, budete hrát okolo jedné silné unity. Tak, Headliner efekt, jak koukám, tak to je vždycky rozdílný, tady to je pro každou unitu zvlášť, takže si to když tak můžete zastavit, jestli budete plánovat už nějakou strategii pro vaši hru, nebo jestli chcete třeba se podívat na to, co tady vás z těch legend, co budete brát jako to tu, star legendu a pojedete ty headlinery, takže velmi zajímavé. By máme way, mám tady portály samozřejmě, Portály nebudu číst všechny, každopádně máte tady gold augment first, prismatic augment first, all server augments, all gold augments, all prismatic augments, prismatic augment third, A, velmi zajímavé, gold augment third, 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 third. first, second, third, third, A, tlá, nevím turtle, jo, je to, je to zajímavý jakoby koncept, máte tady, že se můžete vybrat, kde chcete mít ten augment, to je jakoby první, ta, první ty portály, pak tady máte něco na start, triple, triple, champion start, duplicator start, což je velmi zajímavý. Gold per augment, gold per item, pot of gold a pak tady máte ještě, artif, ještě ně, něco s itemama, pak tady máte něco s ekonomikou. Jo, tady máte double item, skatopadlo a player health increase, ok. Training dummy, unit ac accelerator, your, your unit Okay. Tak prostě attack, Attack Speed pro unity, což asi je podle mě úplně useless portal, a pak budou pryč, nevím. Showtime a multitalented, headliners grant plus one to another one of their trades. What the fuck? Počkej, to, to je fakt jako si má headliner. Co? What? Jo, tak super feni, ho budou jenom boostit, ale vždycky bude headliner a ta headliner unita, tak to bude ta two-star unita, já se omlouvám, jak jsem vám i ji předtím již zmiňoval. Ok, tak proto to je tady všude. Tak to nebylo jenom pro ten jeden trade, ale je to je to, je to, to, co si dáte pak na ten 2 star. Jsem novou, novou nový set jsem ještě nehrál, takže co mám za tady ten menší mistake. Pak silver augmenty, rolling for days, gain 8 awesome free shop rerolls, these shop carry over between rounds, ok. Rolling 4 days 1, velmi zajímavé. Pak je tady konzistence, jasně něco tady jak jako steam pack, after your tactician loses 50 health, gain for item component komponent velmi zajímavé. Vítej Zuzí. Řekneš nám něco do videa. Čau čau brácho. You cannot perform actions for next three rounds afterwards gain 20 gold. Ano, máme tady zase AFK. Tak a pak tady samozřejmě jsou i všechny ty ostatní věci, když tak si to můžete všechno postopovat. Viděl jsem tam tu healthy, zahlídl jsem Pandora Items 2, Pandora Items tam teda budou stále. Lucky Glovky, ano, ty nevyměnili Cartaker's Chosen, koukám, že tam vidím Starter Kit, OK. March of Progress, vidím tady furt ty stejné věci. Tak, změna mechaniky levelu a teďka si podržte kalhoty, jinak vám spadnou. Protože máte tady level 10 is now the max level you can achieve at any point. Takže můžete vždycky reachnout level 10. Takže překopu asi aj Azola jakožto legendu, jestli tam, jestli vůbec něco takového bude, nevím, jako předpokládám, že budou legendy, že budou Azolové, já no se určitě vzhledem k tomu, že tam bylo takový místo jako na, ten, na tu legendu vedle, vedle, vedle té mini legendy. Tak a pak tady máme leveling, která changes a máme tady z pětky na 6, 24, 20, pak 40, 36, pak 60, 48, takže o 12 goldů, bože. Pak 84, 76, to je taky obr, obří, jako to je o 8 goldů a pak prosím pěkně, tady máme z devítky na desítku to bude stát ne 100 XP, ale 80 XP. Což je jenom o 4 XP víc, než to stojí na devítku. Toto XP je tu Hit Max z 226. Uh, co? Byl tady, tady, by napsaný naopak. Shop odds tak tady na levelu 7, tady máme trošičku menší change, bude větší šance na freakosti. OK, takže zase šance to trošičku. Vynulujou tady tu změnu OK, pak tady máme level, level 8 Tady o 5% větší šance na tu kosty A o 1% větší na free kosty Máme tady o 7% menší šanci na forkosty kosty A o 1% menší šanci na legendy Takže na level 8 už teďka nebudete rolovat pro legendy Protože tam je, to, to už je fakt extrémně malá šance hmm. Level 9, jasně 9, 15, 30, 30, 16, teďka bude 10, 15, 20, 35, 10. O můj bože. Takže teďka šílený. Jo a pak se nezměnilo na levelu 10 to, co tam bude padat, ale bude to mít 25% šance. Jako teďka budou všichni jezdit pro ty legendy, takže doporučuji asi si vybrat kom, který nikdo nejede, vybrat si vašeho headlinera a pak najít další 6 legend s tím, že, budete, s tím, že bude meta Meta, jedna z těch met, který budou, tak teďka bude mít větší value item duplicator, takže rozhodně budou nějaký lidi, kteří budou hrát hodně okolo uh, duplicatoru, s tím, že budou počítat s tím, že tam je ten headliner, což je velmi zajímavý. Další změny mechanik, jsou tu tři věci, ale v náhledu se zobrazuje jenom jedna, jestli jsi yes, dobrý. Takže, player damage, čtvrtá na naživu, tak nebude dávat za dvě damage, ale za jednu damage, ok. Změny itemu, Red buff? Co? RFC je pryč bráško Deal 5%, pr, deal 5 bonus damage, attacks and abilities burn and wound enemies for 5 seconds Šílený, takže Takže budete dávat burn vaši, vašim vašemu to je, to je morelo ne? Trošičku upravený teda Pak je to teda ještě v Radiant verzi samozřejmě a pak tady máme Steadfast heart, což je asi, ne to není support item Ok, Huh? Jo, ten, ten item, co tady byl předtím, je to tak špatný, že si na něj teďka ani nespomenu, tak byl změněný na Steadfast Heart, take 8% less damage, while above 50% health, take 15% less damage instead. uh, okay. Takže minus 15% damage, když máte nad 50% a minus 8%, když máte míň. Takže to je velmi zajímavé. Velmi zajímavý itemos. Ty prdio. Tak šílený. Pak tady mám ještě úpravu Bramblevesty, Bramble gain 5% maximálního HP, check, co? Take 15% reduce damage from attacks when struck by an attack deal, by any attack deal 100 magic damage to all ejected enemies. Cooldown 2 seconds. To je hodně zajímavý change. Quicksilver, gain immunity to crown controls o 4 vteřiny míň, na 14 vteřinách, ok. During this game gain 6% attack speed every 2 seconds Takže větší scaling attack speedu Půj, Ty vole, se tam zůstal Ravenous Hunter, tak zajímavý Blue buff, ok, takže tady máme Redko a i blůčko. Maximum mana reduced by 10 When the holder gets take down, they heal 12% more damage for 8 seconds Takže více damage a ne mana Ok, takže deal 8% bonus damage z Devblade. OK, Devcap děl 8% bonus damage na místo 70 je tady 55. Teďka, ability Papru, velmi zajímavé. varmox armor gain 8% maximální HPček plus 60 še, plus 650 HP, což je velmi zajímavé. co předtím to dávalo 850. Co to má jako bait? Tady získáte 8% maximální HPček vidělte to stem a vynásobte, vynásobte deseti, máte 60 a je, jako je to 65. Jo, asi to bude actually stejně dobrý jako předtím, ale víc to, bude benefitovat třeba show nebo něco takového, když byste, no ale to je, to je hrozný. show tady vlastně ani nebude v této season. V tady tom setu. Ability scan critical strike if the holders ability scan already critical strike gain 10% more critical strike instead. OK, to je dobrá změna. To je dobrý. Tady to je úplně to stejný u JG. Morelo Nomicon, Atex and Abilities Burn, Třezeři, ok, to je furt stejný, ne? Ok, gain 5% max health every 2 seconds, heal 5% max health, velmi zajímavé, Ginsu tady pak ještě máme, já to tady, já to tady zase všechno projedu, bohužel těch itemosů je tak moc, oh, actually jo, pak už tam jsou jenom Radiant verze, takže budete Atex grant 5% stacking, Atex speed, ok. Takže na místo 4% tam máte 5% a pak mě ještě zajímá Radiant Ginsu. O, oh, pak tady jsou ještě, ještě změny v artefaktech. To tady bohužel nemám, nemám čas všechno tady projet. 10%, pro... OK, tak to je docela šílený. Sniper's Focus, OK, damage is increased 9% na místo 8. Combat Start, Allies Gain 600 Health, tady se na to můžete podívat. A bohužel už nemám čas na toto tady všechno projet. Ale zlepšili Goldman's Stuff. Jo, zlepšili ji, Jo, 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 let's go. No, tak nezlepšil. Já nevím. První patch, OK. Duplikátory budou padat míň, pak headliner odds, budete mít větší šance na headlinera. Na, jo, na levelu 5 budete mít větší šance na... Head, OK. Aha. Na headlinera, který bude one cost. OK, understood. Pak tady máte five cost, back size, nějak zmenšený, tomu nerozumím vůbec, co to má být. Champions, OK, takže Zhoršili Korkyho, Kenena. Tady to jsou pečnouc toho, co, co se stalo vlastně první den, nebo takhle, takže to tady vůbec asi nemusím řešit, protože tady to video je spíše takový jako informativní. A to že, to, že nastala změna ve hře, kterou většina z vás nehrála, vás nemusí zajímat. A pro těch pár procent těch lidí, tak se bohužel omlouvám. <laughs> Každopádně byly tady nějaký, byly tady nějaký bugfixy, no key, key remember their location. Ok, takže tady bugfix len i takže bude ještě víc dobrá. Edit free star coolness, hmm. Lucian Kiana Zix. ok, takže nějaký úpravy čempů, který nás teďka nemusí zajímat. Pak samozřejmě upravil ještě tohle, můžete se to také přečíst a stopnout, pokud chcete. Pak vydám tady to video něco později, takže je tady ještě další. Jsou tady ještě další patch notes s bugfixama a celkově se vším. A jako, mě je to dost šílený, no. Je tady toho raketa, pak je tady ještě druhý obrázek samozřejmě. Ten máte to ty augmenty ty bugfixy, prostě celkově úplně všechno, při byly unity, že jo. Kdo se o to staraj? Bože, prosím. Ať to je úspěšný. Prosím. No nic, každopádně, boys. Mějte se hezky, to je všechno pro tady to video. A tak někde na stream večer, každý večer, anebo na komunitní Discord, obojdu je v popisku a ciao.